Milovníci Josefa Škvoreckého a tankového praporu, ať spozorní, protože teď nás čeká tankový prapor v podání Jitky Schneiderové a Grace Jones. Úplná Grace Kelly. Jak to dokázal. Jako vypadá z kosti. Že jo? Jitka Schneiderová jako Grace Jones. Tango zatančil pár číslo 8. Poloviční panák a otvírák na lahve. SMSky ve tvaru tvář mezera 8. Příští týden vás čeká Quickstep. Poprosím Terezu, teda Aleše. Oh, zdravíme kolegy. Hele, Jitko, tohle je tak strašně divný číslo, že jsem čekal, jak se toho jako zhostíš. A krom toho, že ta maska je teda opravdu jednak jedný, vypadáš, samozřejmě, když to budu zlehčovat, vypadáš jako křovinořez prostě. Ale zhostila se z toho s velkým apetitem a já... Teda šla z tebe fakt jako hrůza a respekt a to slovíčko strange, který se tam zpívá jako nejčastěji, no. Tak k tomu úplně sedí a on je teda opravdu milej a sympatický. Vy, jo, to je ona. No a budete jí mít doma? Tak ona mě dost podržela teď, tak asi jo. Tak to je dobře. Tak, hele, děkuju vám oběma, protože jste odvedli skvělou práci. Dobrý. Taky díky. Děkujeme. Jitko? Já se na ní nemůžu vynadívat.
se mi strašně líbí, Žitule, jako nemůžeš takhle chodit pořád. Ne, nemůžu, jsem... fakt ne. Co jako vychutnávám, jak ti to sluší, jak jsi krásná a ten strašně ti to sluší a ty z toho tanga nevyjdeš. Já se na tebe bych se... Můžeš jít se mnou domů dneska? Dobře, já si jenom sundám zuby. Ty krásná, vyšlo ti to a vyndám zuby. To bylo trošku eklhaftní, ale... bylo to je věta z hodně krás. Jako blbýho rande, že jo? Můžeš jít se mnou domů? Dobře, já si jenom sundám zuby. To fixuji, až se bude chtít rychle jako zbavit někoho. No dobrý, bylo to krásný tohle a ty jsi krásná. Děkujeme, Jakube. Jitko, co to s tebou provedli, pane no. Bože. Na to se nedá koukat. Ale samozřejmě je to podle předlohy. Grace Jones, ty to víš asi, tady jako nejlíp z nás hrál dokonce jako Bondovce, že jo? Bondovce, no jasně. Herečka, taková zvláštní ženská, maskeři skvěle. Bylo to takové jako bizarně, takové futuristicko, bizarně prezervativní číslo, že ano? A zarechlo to tady takový zvláštní, takový ráz. A když jsem slyšel tvojí francouzštinu, chtěl jsem volat Vazi, vazi, ale, ale. No. Děkujeme. Ale, ale, ale. Janku. Já jsem právě, jak to tady už Kuba nakousil, já jsem poprvé zaregistroval Grace Jones v té Bondovce a ona je prostě nádherná, ale jako pro mě teda tomhle, je to taková krása, ze který jde strach. Jo. To je pravda. A když jsem tě tady viděl, ta maska je dokonalá a to číslo, páč jsem se na to díval prostě předtím jako na ten originál, tak to je prostě podobně jako bizarní a zvláštní, strange prostě a jako v něčem děsivý a neuchopitelný, ale ty jsi to prostě udělala úplně jako tutti, jako ten originál. Rim pam pam. Je to tak. Díky. Děkujeme. Rim pam pam. Jitka Schneiderová jako Grace, já to podržím, jako Grace Jones. Tak síbe. Děkuju moc. Více videí zdarma na novaplus.cz.